Po ubytování se jdeme nejprve podívat do prodejny suvenýrů, kde vedoucí této prodejny je sběratelem všeho, co se týká takzvaných odvážných niagarských ďáblů. To je mužů, ale i žen, všech těch, kteří riskovali svůj život tím, že oni dokáží přežít skok či pád z 51 metrů vysokého vodopádu. K tomu účelu si vyrobili různá zaručeně bezpečná plavidla. No a jejich zbytky můžeme vidět na vlastní oči, na historických fotografiích a filmech. Samozřejmě většina jich nepřežila a někteří nebyli již ani nalezeni. V současné době jsou tyto skoky přísně zakázané. Po zajímavé a poutavé prohlídce jsme se dozvěděli něco z historie Niagarských vodopádů a nyní se již těšíme je vidět zblízka a poslechnout si, jak temně hučí Niagara. Takže my jsme teď tadyhle, v těchto místech a půjdeme se podívat tady na vyhlídkovou věž, protože, jak jsem říkal, Američani si na ty vodopády špatně vidějí, tak si museli udělat takovou vyhlídkovou věž s takovou plošinou, aby si na ně viděli. A tady vlastně toto je americký vodopád, nebo americký vodopády. Tady takový malinký nevěstin závoj, měsíční ostrov odděluje ty dva vodopády. A tady toto velký je Kozí ostrov. Ten odděluje vlastně tu americkou část od podkovitýho vodopádu, který teče 80% veškeré vody Niagary. No. Kozí ostrov se to jmenuje, protože jakýsi farmář chtěl uchránit přes zimu kozy před divou zvěří, tak je tam dál. Všechny mu tam pochcípali, ale název už zůstal ty tomu ostrovu. No. A my se vlastně nejdál můžeme dostat až na ten Terrapin Point. To je to místo, odkud byla zachráněna ta holka, když se jim zvrhl ten člun. No. Hranice prochází středem a pak pokračuje takhle dolů sem. No. Tady je ten duhový most, který vede do Kanady. No, ten uvidíte, potom vám ho tam ukážu. A tady potom dole pod tou věží odjíždí lodička Made of the Mist sem, tady na těchhle z těch míst za chvíli stojí a pak se otočí, takže pojde. Jede zpátky. Takže vás zdraví od Niagarských vodopádů. Ahoj. No jedeme dolů, víte. Tam stojí, tady už nás čeká. Tak s rozeběhem by to šlo? Takže před odjezdem pod Niagarské vodopády se s váma loučím, kdybych se náhodou nevrátil. Takže tamhle do toho poplujem. Spaces.
to ale sprchta teda. Jsem ráda, že jsem s tím šavy venku. To bylo něco šílené. No, konečně je to za náma. Ta sprcha to byla teda pořádná. Všem se to líbilo, jsou všichni spokojení a mají určitě zážitky. Sám jsem mokrý, nohavice má mokrý, boty taky. A teď jsem úplně na vrchu vyhlídkové věže. U vodopáru. Jeden pohled na kanadskou stranu Niagarských vodopádů. A na tenhle most se půjdu taky podívat, ale smí se jenom do polovičky, protože levá strana je Kanada. Dál se nesmí. Nemám vízum. A to je z věže pohled na město. A teď se podíváme tamhle na ten most, přes který za chvilku půjdu na druhou stranu. Takže teď stojím na mostě a podíváme se, kam ta voda teče, támhle. Takže teď jsem přešel tenhle most a půjdu se podívat tadyhle na tu další část vodopádu. Takže tady si namočím ruku aspoň v Niagaře.
informační tabule se mimo jiné dozvíme, že podkovovitý vodopád je na svém vrcholu dlouhý 762 metrů a výška vodopádu je 51 metrů. V tom vařícím kotli jsme jeli tou lodí. Kanadské strany musí být určitě překrásný výhled na tenhle vodopád. Tam mají výtah na výtkovou věž. A teď se půjdu podívat na Niagaru a Niagarské vodopády tamhle z toho mostu, který vede do Kanady. Na mostě přes řeku Niagaru a hranicích mezi Amerikou a Kanadou jsem se seznámil se sympatickým Japoncem Hideyuki Takahashi. No a přestože neumím anglicky ani japonsky, hodinu jsme si povídali. Nakonec jsme si vyměnili adresy, vyfotografovali a dodnes si dopisujeme i přes internet. A nyní se nám Hideyuki Takahashi představí. Konnichiwa, Takahashi Hideyuki desu. Nihon kara kimashita. Mata oai shimashou. Na duhovém mostě jsem zůstal až do setmění, abych viděl barevně osvětlené vodopády. Barvy světel obou vodopádů se vždy po 10 minutách změnily. No pohled to byl nádherný a nebýt toho, že mi na mostě byla zima, snad bych se na tu krásu díval až do rána. Pevně hučí do noci, komu vášeň
srdci hárá, tomu není pomoci. Komu vášeň v srdci hárá, tomu není pomoci. Střem hlav do propasti padá proud, na něm vidím tebe, děvče, plout. Škoda, že ten přelud krásný nelze obejmout. Škoda, že ten přelud krásný. Takže znovu zdravím z kanadsko-amerických hranic tady na mostě přes řeku Niagaru. Můžeme se ještě jednou podívat na krásně osvětlenou ráno 5. května.